Čau, ja sa nepočujem vôbec. Čau, som mladá, štíhla, vysoká blondínka. Už od malička rada čítam. Už od malička čítam knižku Vtáky v trni. Som už skoro v polovici. Fakt smutný príbeh. Mám rada inteligentný humor, lasicu a tak. No a inak sa rada zabávam na diskotékach, mám rada tanečnú hudbu, ale nie komerčnú. Hrozne rada tancujem napríklad na house a na stole. Mám aj rada kultúru a hranolky bez kečupu. Volám sa Monča, zavolaj mi na mobil. Môj mobil je Nokia 6100. Som z Bratislavy, takže predvoľba 02. O blondýnkách se vypráví spousta vtipů. Ale přátelé, pan Mrázek zásadně nesouhlasí s házením blondýnek do jednoho pytle. Chtěli jsme si ověřit to, co se o nich říká. Našli jsme si v jednom katalogu modelingové agentury kontakt na moc hezkou slečnu. Prosím. Dobrý den, Mrázek Ústředná. Ano. Já vám volám z matematicko-fyzikální fakulty. My jsme na vás dostali tip. Na mě? No. Na mě jste dostali tip? Vy to předvádíte prostě a modelujete. No, dělám tady tyhle ty věci. Prosím vás, a ještě jsme se na vás dozvěděli, že jste blondýna. Jsem taky, no jsem. No a já mám pro vás nabídku, mohla byste na naší fakultě předvádět modely. Geometrický. Takový modelování, no. Modelování, no a co to bude? Třeba kouli můžete dělat, jestli chcete. A nebo jehlan. Ale mám pro vás teda, jestli vás to nebude obtěžovat, pár vstupních otázek. Rozumím, no. Takže se mě zeptáte teďka na ty otázky? Malý momentíček, jo, prosím vás. Rozumím, no, tak já poslouchám. Kolik je 6x6? Si mě děláte srandu? V žádném případě. A jsou nějaký možnosti? Možnost je jenom jedna, slečno. Jenom jedna možnost? No, jenom jedna možnost. 36, no. Pořádku. Výběr z efektů zvuků prdů. Standardní každodenní prd. Holčičí prd. Prd chlupatého řidiče náklaďáku. Švachtavý prd. Prd díky bohu, že jsem to stihl na záchod. Prd ne, to jsem byl já, když jsem se zvedal z vinilového gauče. Prd rána do prázdna. A nakonec prd královský rozpadovač. Prosím. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředná. To je Pankrátská věznice? Ano. Dobrý den, prosím vás, já mám vzkaz pro pana Novotnýho. Kterýho Novotnýho? To je Mukl, vězeň. No, tak jako vzkazy tady nějak moc nemůžeme podávat. Ale tohle to je hrozně důležitý. Je to možný? Ano, tak je... Prosím vás, kdybyste byla tak hodná. Píšete si? Novotný. Novotný. A jak dál? František. Narozen. 16.5. Ano. 1900. A máme ho tady u nás určitě. Máte ho 100% u vás. A co mu máme vyřídit? Kdybyste byla tak hodná. Píšete si? No. Ventilačka je dlouhá 20 metrů. Ano. Střídání stráží je v 11 hodin. Čekám do 2. Vám se to nezdá, co? Tak mu prosím vás napište. Františku, nevyšlo to, odhalili to. Stop. Tak ale tomu můžete poslat i v Telegramu, jako no já takhle mu to nám... můžu poslat, ale kdy mu to přijde? Takhle jako není možný žádný styk s vězněm. A mohl bych poslat vzkaz řediteli věznice? Jako tenhle ten vzkaz. Ne, pošlete to normálně telegramem a to bude to tady jako za chvíli, nebo zítra. Mně jde o to, že bych chtěl řediteli vzkázat. Dneska večer ti ten tvůj barák vypáčíme a kluky osvobodíme. Můžete mu to vyřídit? Jo, dobře.